Tesařík obrovský patří mezi jedno z největších brouků vyskytujících se na našem území. Za posledních 100 let se ovšem jeho počet radikálně snížil. Bohužel za poslední století vymizel z řady míst, a to v Čechách i na Moravě, a proto dnes patří k silně ohroženým a chráněným, a to nejenom u nás, ale vlastně v rámci celé Evropské unie. Tesaříci stráví většinu života jako larvy v kůře stromu. Po přibližně 3 až 5 letech se jedinec vylíhne a vyletí z výletového otvoru hledat partnerku či partnera. Krátce po rozmnožení jedinec umírá. Tesaříky můžeme nalézt nejčastěji na starých moutných dubech, v parcích nebo v alejích. V Národním parku Podyjí se tesaříci atypicky objevují v nízkých kontinuálních lesích. Takže se nacházíme v Národním parku Podyjí a přišli jsme sem zkoumat mobilitu tesaříka obrovského, a to pomocí metody radiotrekkingu. Radiotrekking je metoda, díky níž dokáže tým profesora Draka odhadnout disperzní vlastnosti brouka. Celá tato metoda vlastně spočívá v tom, že na štít brouka přilepíme miniaturní vysílač, který vydává radiový signál, a potom pomocí antény a receiveru dokážeme tento radiový signál přijímat a následně zjistit, kde se tento označený brouk nachází. No, když hledáme tesaříky, tak nikdy totiž nevíme, kde se nám ty tesaříci vyskytnou další den. Takže se občas stává, že prostě ráno přijdeme na lokalitu a zjistíme, že tesařík, který byl večer například zde, tak se může vyskytovat druhý den tamhle na protějším kopci. Celý to připomíná oblíbenou hru, kdy se hledají kešky, akorát v tomhletom případě je to něco, jako kdyby vám ty kešky každý den schovával někdo na nová místa. Jde o to, abychom vlastně zjistili, na jak velké vzdálenosti se tyto brouci dokáží pohybovat a jak často. Případně, které další faktory tento pohyb ovlivňují.